Tomáši, říkal jsi něco o tom, že bys chtěl zkusit fakt super těžkou mapu v GTAčku? Nic takového jsem neříkal, Honzo, tak to jsem rád, že to jdeme udělat. Ne, tak dobře, nic takového sedít nebude, ale máme tady troll mapu, která by nás měla minimálně trochu potrápit a samozřejmě bych vás chtěl všechny přivítat. Hrajeme GTA Online a už teď je další GTA Online video na našem kanálu Ment 3, a.k.a. Honza Hrouda, který dokonce editoval rady, protože jste psali, že byste hrozně chtěli, aby rady editoval nějaký herní videa. Wow, kámo, přistěhovalci nám berou práci. Ty prostě je to tak, Tomáš, musíš se s tím smířit. Ne, takže běžte hned teď na kanál Honza Hrouda a podívejte se tam na video. A pokud tam nemáte odběr, měl byste to prostě napravit. Odkaz je dole v popisu videa a tohle je troll mapa, takže tohle samozřejmě nemohla být správná cesta. Jo. Já jsem zapadl do díry tak trošku, no tak nevadí, stává se. Jo, ono budeš muset jít hodně rychle. Jo. Kamo. Jak asi pojedeme rychle? Narazíme do sebe. Ty jsi narazil do mě, Tomáši, ty jsi tam blokoval. Ne, já jsem se tady půl hodiny otáčel, vole. Ve skutečnosti jsi tam blokoval, Tomáši. Já mám pocit, že když to nepřeskočíš najednou, tak už se z toho nedostaneš. Ne, to musíš přeskočit najednou. No, tak vítej tady v díře u mě. Jo, takhle. No. Co když tohle to není vůbec cesta, Tomáši? No to je samozřejmě taky možný, já říkám, že to musí být nutně cesta. Není tady nějaká jiná cesta. Jinou tady nevidím zatím momentálně. Moment. No jsem skočil ze zhora, což znamená, že zvrátit se nepůjde. Ne, to musí být správná cesta. Tady to nejde projet. Tady to taky nejde projet. Tady jsi narazil, jasně. Jo, tam nic není. Po těch schodech nevyjedem určitě. Nedá se vystoupit, nedá. Jako tady je taky šipka nahoru. Tak ale to musí být tam, nebo po těch schodech. Ale nedá se tam jako vyvíjet, to je jediný. Aha! Ne, tady to není, Tomáši. Tyjo, nevím kam. Jo, tady! Tady jsem! Vole, jel jsi tam tím boostem nebo ne? Já jsem neviděl žádný boost. Tady jsem se dostal, tady dveřma, normálně tady. Ne, kámo já. Tady? Co zabiju? Ne, tam jak jsi mě viděl, že jsem, tak tam je neviditelný skokánek nahoru. Jo. A tam je ještě jeden boost, tak to jsme se bavili oba dva o něčem jiném. Jo, ale já nevím, jestli tady to je správný, ona to je troll mapa, takže je možný, že sem vůbec nemám jít a teď tě tady lakuju úplně zbytečně. Možná to bude ta cesta, kterou jsem si myslel. Možná tamto je ta správná cesta, protože tady nic. Ty jo, ale hele, potom se nedalo jako dobře vyjet. No tak a já nebo tady je zase něco, co jako nevidíme, že jo? Tady může být jakákoliv neviditelná plošina nebo něco. Jako tamhle je šipka, ale to, že je někde šipka, neznamená, že tam máš jet, že jo? To může být bait. Jo. Jo, možná. Jo. To bylo zatím? Jo. Musíš to obět a tam je jakoby takový skokánek z kontejneru a na ten, když vyjedeš, tak ti to boostne. Buď už srovnaný, když na něj vyjíždíš, on ten boost není vidět. Jo, chápu. Ať tady nenarazíš jakoby do zdi a přeskočíš to. Aha. Jo, to záleží na tobě. Jo, tady je prostě týpek, co padá a sluneční hodiny. Jo, já se obávám, že už jsem teď jako staknutej navždy, tak já se respawnu, jdu to udělat znovu, no. Jo, tak nevadí. Nevím, jestli jsem správně, jo? A nebo jsem ji zatím nenašel. Myslíš, že by tady byla takhle schovaná fejková cesta úplně někam jinam? No to klidně může být právě. Ale tady je jako vrtulník. Tady není něco v křoví schovanýho. Žádnou další šipku tady nevidíš? No nevidím právě. Jako tady je týpek prostě, který kouká tímhle směrem, ale to mě jako nic neznamená. Jo, počkej, tady jsou sloupky, to jsou sloupky, to nepůjde projet. No, nad tím jsem taky uvažoval, ale jo. Právě. Hledáme cokoliv. Jako zkoušíš ty lavičky prostě. No jasně, tak protože to by šlo použít jako skokánek, kdyby můžeš tam mi vysvětlit, co je tady uprostřed? Tady někdo hrál basketbal a zlomil si ruce, jo. Nohy a hlavu, nebo basket, jak sport je nebezpečný, Tomáši. Lidi, seďte doma, neměli byste dělat sporty, je to nebezpečný. To je, prosím vás, sportujte. No odsaď jsme přijeli, tak tady to nebude určitě. A tady jsem se dostal sem, ale nevím, jestli mi to k něčemu je. Který to byl? Vyjel jsem do té věci, jak je uvnitř ten plot, tak tam je branka, kterou můžeš projet. A já jsem tam najel a mě to prostě vyhodilo sem.
tak no, tam je ten plutek kolem dokola. Tak když to objedeš, tak tam je branka, která se dá normálně otevřít. No, otevří. Tam jsem najel. A kam no, jsi jel? A jel jsem jakoby směrem tam, kde jsem teď. Tady bude určitě falešný boost, že mě to přehodí na druhou stranu a já budu v loji. Tady je, počkej, tady je nějaký skokáneček. To bude možná ono, vole. Yes. Jsem tady. Nepřeskočil jsi to moc? Nevím, já jsem dojel do, jakoby na checkpoint. Nebo to je jakože, když se zasekneš na střeše jako já, je to možný. Tady... Je to možný, a ty to stačí jenom obět po obvodu a dostaneš se. Ty jsi skočil až na tu asfaltku ven. Na jakou asfaltku ven? Ne, já jsem byl normálně v té bráně, tam kde seš teď. No počkej, já jsem na asfaltce mimo. Ne, tam vězení. Ne, tam. A tady je checkpoint. Aha, no tak jo, tak ty jsi to, tak to přeskočil úplně. Tak byly no, asi dvě cesty. Já jsem se zasek na té střeše a tam byl skokánek ven. Dobrý, jednoduchý, no, Tomáši, vidíš to, jak to jednoduše zvládáme. Pohoda. Jestli chceš taky zvládat takhle jednoduše všechny věci, podívej se na mentuvshop.cz, na nový kolekce našeho merče, brácho. Mentuvshop je sponzor tohoto videa. Sám sebe sponzoru v tomto videu, kdyby vás to zajímalo. Hele, jednoduchý zatím. Počkej, tak jestli sponzor videa, tak by tam měl být 10% kód nějaký, ne? Jo, takhle. Na tvojí první website and domain from Squarespace. Tak já do příště něco takového vymyslím. Jo, předpokládám, že tady to nebude. Jednorázový kódy, to zjistím. Wow, wow! Wow, okej. Okay. Hele, kde je ten checkpoint? Tady a, jo. Dalo se tady projet? Kde? A, dobrý. Jo, takhle. Jo, já už asi vím. Počkej, to jsi skočil někam jinam, ne? No to jo, ale už vím. Ty použiješ to tok, hento. Jako skok. Tady dopadneš. Jo? Správně, správně. No. A teď podle mě tady bude boost. Doufám. Není. Možná je úplně vpravo, on ten boost bude někde a my musíme přijít na to kde. Jo, tak vlevo taky není. Okej. No teď vlevo jsem byl podle mě. Ne, teď byl prostřed. A já jsem byl vlevo, tam to taky není. Takže byl vpravo. Je, já jezdím moc rychle, tady já padám. Nemůžu zapadnout dolů, tak... jo, našel jsem... jsem našel ten boost, Tomáši. Je úplně jo. Vpravo. Aha, no takže jsme oba dva zkusili špatný směr, no. Tak zkus, jestli tam doskočíš. Je, co je tady to? Tady se dá vyjet na střechu normálně. Jo, ono tohle co taky může být úplně jako slepá cesta, že jo? Jo, tam je mina pro změnu. Kápu, aby toho nebylo málo, rozumím. Jo, takhle, aha. Co? Tady je takový výjezd na střechu, jo. Takže kdybys chtěl vyjet na střechu, a pak tě to jakoby zasekne v tom a nemůžeš ven. Jo, takhle, takže tam tak bej. Jsem bych nejezdil. A to je hustý, že jsme schopní najít jakoby tady ty věci, protože já už prostě uvažuju jako ty tvůrci těch trollma. Víš no, je? Jasně, no. Tak to není ono. No, jako je tam boost, ale tohle se mi nějak nezdá. No, nevyskočíš nahoru, to není ono určitě. Takže tady bude ještě nějaká jiná cesta, kámo. No takhle, ta oranžová na tu střechu to není. Přišel jsem na to. Co je tady ten opuštěný autobus? Je takhle. Co? Takhle. Na co jsi přišel? Na co jsi přišel, Tomáši? Ty! Na co jsi přišel, Tomáši, no, můžu se zeptat? Je tam další cesta taková, je tam šipka, pojď sem! A když tam vyjdeš, tak vybouchneš, ale třeba jenom poprvý, třeba na no, podruhý už ne. To by mohlo být jenom na poprvý, tak to zkusíš ještě jednou? Tak se poprvý vybouchnul, ale na podruhý bych vybouchnul znova, ale nic, no, tak. Dobře, tak tato cesta to nebyla, takže už jsem vyzkoušel dvě slepé uličky, super. Já jsem jak Zimmerman, já jsem prostě průkopník slepých uliček. Což ale zlatý člověk. Tak ale někdo musí přijít a říct, tudy ne, přátelé, že jo? Ale možná jsem na to přišel. Možná jsem na to přišel, Tomáši. Je to někde venku? Ne. Musíš vyskočit tam nahoru, kde jsme byli. A tady spadnout dírou do té budovy, na které jsme byli. Kterou dírou to mám spadnout? Tady, tou, kterou teď vyjedu. Yes, to je ono. Jo. Ale musíš tam nacouvat. Musíš tam nacouvat, protože jinak vezmeš boost. Okay. Jakoby musíš tetět rovně. A o to už nejde. No, protože musíš na šikmo třeba, že ono, ty textury jsou no, tady takový jako všelijaký. Teď jeď třeba, jakoby do levý části. Teď jsem se zasek. No to asi je ono. To asi kamo, ono. To je tak hloupý ta motokára! No ale to možná ještě jakoby se vyhoupeš. No myslíš, že ne? Když se budeš shiftovat, nahejbat různě a tak, to by mohlo jít.
ale musíš tam sjet tady z té platformy, takže jakoby couvni normálně, teď jakoby dozadu a doprava mačkej, ať se jakoby srovnáš, tak a teď jenom tady do té díry spadni, pozadu. Ne, ono to už nešlo, já kdybych se rozjel dopředu, ale mě to chápeš pusle. Tu díru už. Chápu rozvíš. Tu díru, ale už to nešlo. Jenom musíš být víc u kraje, aby si tam prostě zatočil jakoby nadlouho. No, já jdu zatím, hledat další pasáž. Pascal pasáž? Pascal pasáž, přesně. Jo, dlouho jsem neviděl, to jde na angličtinu. Pascal sovář, ano. Tak jo, hele. Je mi dobře. Checkpointy. Checkpointy zdarma teď. Žlutý věci, ano, nice. Tak mám auto, máme konečně normální auto. Je to smart, kdyby tě to zajímalo. Super. Tak lepší než motokáry. Je to smart auto. A pokračujeme dál. Do prodejny s nářadím. Tam se nedá dostat, ne? Ufo? Jo, aha, to je právě ten vtip. Nedá se tam dostat. Ale jakoby obchod s nářadím, který se jmenuje U-Tool, je za mě vtipný. OK, tohle je prvoplánový skokánek, tady to není, to je jasný. No to si děláš srandu. To je někde jinde. To nemyslíš vážně? No, je to někde jinde. Myslel jsem si to správně, co se stalo Tomáši? Kámo, tak ta motokára je nejhorší věc na světě. Jak to? Kámo, já ti vyfotím, prosím tě, na Messenger, co se stalo, ať se podíváš, jo? Vyfoťme to. Jo, jasně, chápu, tohle bych možná i trochu čekal od autora takovéto mapy. Tak jsem se prosím tě zasekl v této poloze přesně a nejde to dál. Yes, tohle jsem vycouval. Pak je to prostě jenom skok nahoru, jo? Jo. Tady bude brutální boost, hádám. Super. Ne. Tak tady nebyl brutální boost. Tak jsem se bugnul, tak ještě jednou. Jak se zbugnul, Tomáši? Kdo dělal tady tu věc, tak ho fakt nemám rád. Nebyl to ani jeden skokánek, byl to ten třetí, takže já to budu. V pohodě, já ti tady zatím vyšlapu cestičku, Tomáši. Hlavně se nestresuj. Dobrý je, že když dáš tady to, tak máš třeba jako 10 checkpointů zdarma. Jo? No, 6 třeba. Ale ty vole, já jsem skočil vedle toho checkpointu. Aha. Ale vzal ho, vole, to... Už jsem, normálně už jsem fakt chtěl něco rozmlátit. No, tak teď jenom pojď za mnou. Takže tohle bude s boostem. No jasně, to je s boostem. Vyskočíme a já mám další checkpoint. Easy. Easy jak dva cheesy. Tomáši, mezi tím jsem dokončil další pasáž. Pojď za mnou. Ukážu ti kudy. Jestli máš všechny checkpointy. Hádal bys, že tady. Nikterak. Já jsi to ani neskoušel, protože to bylo moc prvoplánový. No, jasně, objel no. Jsem to. A jel jsem tudy, zkusil jsem to popředu nemůžeš, takže tady, couvneš a uděláš hop skok, jo, normálně jednoduše, bez žádného bejtu, jo, no. Tady vyskočíš normálně klasicky rovně a tady si řekneš, vyskočíš a myslíš si, bude to růžová nebo modrá, není to ani jedna, je to tady ten skokánek, který tě boostne a vyhodí tě přímo k checkpointu a můžeme dál. Ano, výborně. Nemáš zač. Nemáš zač za tuto pasáž. A další checkpointy zdarma. Okej, okay, mám další checkpointy. Okej, okay, jsme v další troll části a tady není neviditelný skokánek. Není. Ale říkal jsem si, že by mohl být. Je tady ale vlak tažený tramvají. Ale americkou tramvají, která mizí. A je tady duhovej semafor, který je cool jak svině. To je už extrémně cool. Už jedu k tobě, neboj se nic. Já jsem se ani nebál, Tomáši. Jsem tam za chvíli. Já se vůbec nebojím, protože nepočítám s tvou pomocí. Teda, ne, že bych chtěl nějak podceňovat jako tvoje schopnosti, jo? Tak kdybys tam nebyl dřív než já, tak třeba ti poradím, že? To je no to prostě... Jo, to jo. No tak nechám tě přispět do diskuze, jako. No počkej, takže teď jsme jako na stejném checkpointu? Nebo no jasně. To? No a ty vypadáš, že už jsi postoupil někam. Já mám pořád ten stejný checkpoint jako ty, já hledám tu stejnou část jako ty. Jo, takhle. A možná jsem ji našel. Ne, nikterak. Kde ten checkpoint je, ale to je taky zajímavá otázka. Za to zdí jako, to vidíme. No ale v který části, že? No, jo, vidíš na mapě, kde je. No dobrý, ale tak nevidím ho vizuálně. No, jako vejškově, kde je. No. Vzhledem k tomu, že na tom checkpointu není ani šipka nahoru, ani šipka dolů, tak je ve stejný výšce, jako jsme my. No počkej, ale tak tam jsou ty sila. No tak je asi, tady vidíš, že je dostavená zeď, Tomáši. Takhle, někudy to půjde určitě, že? Jako klidně bych se i nechal podat, jo, kdyby byla taková možnost. Co ten model ty divný tramvaje tam na začátku?
Tak svádí to, ale to bude podle mě zase bait jenom, že jo? Jo, jo, je to špatně, není to tady. Jo, jo, není to tam? Není to tam. Skvělý, mám to rád. Nebylo to tam. Ne, ne, není, není. A ty můžeš přijet doprava po ní. No, teď to jsem myslel, že to tam půjde. Tam jsou totiž vidět mezi stěnou šipky. Jakože, jeď tudy. Já, ona je ta textura vidět ze spodu tady. Ne, můžeš jet, tam to nemusí skákat. Já ti to klidně ukážu. Kde to je? Jo, tady. Ono tady vidět ze spodu. Tak to jsem neviděl. Jo, a ještě já jsem z toho spadnul. Já jsem právě spadl, jak jsem do té narazil a viděl jsem to tam. Tak říkám, dobrý, mám ček. Ono by tam možná šlo přeskočit ještě o chvíli dřív a projet to, ale tohle bude asi jednodušší. Jako, rozhodně. Jo, ona je tady taky stěna totiž, tak to by byl poděl. Takže jo, to šlo jo. Jenom tudy. Je to poděl, máme další pasáž za sebou, což znamená, že se blížíme k checkpointu číslo 30. Checkpoint číslo 40 by byl lepší, protože by to byly 4 č hned po sobě. Uvažoval se na tím někdy? Byl by to ch. Pak čo, čo, ale jako ne, v podstatě. Checkpoint z č, checkpoint jako počeš, číslo 40. Hezky. Jo. Tak aha, jako. Já myslím, že 40 máš na začátku. No, je to právě, byl by to č, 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 mluvám se. Ty jsi to přijel trošku, ne? Ne, já jsem samozřejmě jel furt rovně a čekal jsem, kde tam bude ten další checkpoint a zapomněl jsem, že to je troll mapa a uvažoval jsem na č, č, š. Jo, já jsem si říkal, ty vole, vidím ho tak daleko na mapě, ale tady to ukazuje checkpoint dolů. Počkat, to se mi nezdá, vole. Nech to bejt prostě, Tomáši, neřeš to. Jo, to je super auto, vůbec jsem se nesekl v dřevěném plotě. Paráda. Jsi se sekal v dřevěném plotě? No, tak stávají se takové věci. Tak jako je to Honda Civic. No. Chceš zdisovat Honda Civic? Honda Civic, tím jezdí Ondřej, jako tak to ano. Samozřejmě. Právě. Vůbec nedisuju samozřejmě. To má náhod napředek, viď? Jo. Bohužel. Je strašný. Je to příšerný. Okej, okay, myslím si, že jsme se dostali do další části. Vždycky máš pár checkpointů zdarma za odměnu. A pak checkpointy. Že jenom jako, aby se namosal jako jo. Jo. Tamhle v dále vidím brutální skokánek. Ale myslíš, to je celkem to daleko. Nevím. Okej. Okay. Vybouchnul jsi? Jo, byla tam mina. Což může být znamení jakoby, že to je správně. Takhle, já jsem našel další skokánek, dokonce s boostem. Ano. Ale přijde mi, že ta rychlost je malá, nevím, jestli to dělá to auto, nebo jestli to prostě je špatná cesta. Tak to zkus. No, jakoby teď jsem nedoskočil, zkouším to znova, ale obávám se, že... To je, tak je to spíš poděl. To je tak hrozný. Tak to je určitě poděl. Dobře, tak tudy to není. Proč ten boost... Už jsem nevybouch. Ale zároveň mě to ani neboostlo. Ale dá ještě, že by to bylo skočit na něco a tam bude další neviditelný třeba skokán. No jako v tom jednom silu, když se nám podaří dostat do něj, v tom jednom silu je skokánek, tady v tom. Tady jak jsem u toho, tak tady v tom je skokánek. Takže kdyby se z toho růžového podařilo skočit do něj, ale to se nedá projet. Se nerozjedeš a není tam boost. To se hlavně nedá projet, no. Který jsme ještě nevyzkoušeli? No nedostali jsme se do toho sila. Protože tady ten červený tam prostě jako nejde a není k no němu to, no, určitě ne. Jako jiná cesta nebo něco, protože to je jediný skok, který jsme nevyzkoušeli, je v tom silu. A to jsem viděl tak, že jsem skočil tamhle z tý, že jo, stodole a viděl jsem, že v tom no. Prostě je skokánek. A tady kousek do toho. Nemůže tady být někde něco prostě. Ještě někudy, kudy jsme jako nejeli. Hele. Ty kráso, no, tak to je boost, ale jak svině, to půjde, pokud teda nezjistíme, že to jsou... No, aby jsme se nezasekli v tom silu potom a stejně to tam nebylo, aby to nebyl zrovna ten troll. Ještě kousek víc, než jsem byl. Jaj, more, kolikrát to budu skákat. Tohle vypadá nadějně, Ne? Ne, jakoby dotknul jsem se tam zadníma kolama. No tak to ti jebe! Jsi to nedal? Ne. To
to bylo málo, jakože ten boost je tam asi hodí, když se dobře nastavíš, ale já jsem byl podle mě nějak blbě na stranu. Ach jo, to bude málo tohle, to je málo. To je dost, to je dost! Jo? To je dost, kluku, to bylo ideál. Jak jsi byl dobře rozjetej zrovna. Dobrý, tak já tady se rozjedu přes ručku. Ne, já jsem zatočil. No, já jsem ne, taky zatočil. Já jsem jo? Za... Do... Jo, taky jsem zatočil. A už tam skoro jsme, Tomáši. Ale já se chci... nejtěžší věc. Já se chci narovnat, abych byl fakt rovně na ten skokánek. A nemusel zatáčet. Ne. Dobrý, jo. Dobrý, ne. Dobrý. Počkej, ty tam nejezdí hlavně. Jo, v pohodě. Ne. Ne, prostě ne, vole, já nevím jak. A ty jsi to přeskočil nebo nedoskočil? Ne, nedoskočil jsem to. A to jsem byl rovně, vole. A jel jsi přes ručku, já jsem to teď doskočil úplně v pohodě. Rozjel jsem se přes ručku, vole, tak já nevím. A já jsem ani nezatočil, já jsem prostě jenom jel rovně. Já taky, já jsem se srovnal právě až k té stěně. To zvládneš, Tomáš, věřím ti, vole. Prčic. Jeden skok v klidu prostě, na pohodičku. Možná jsi jenom rozmlácený auto, viď? Jo, tak jsem úplně ukázkovou piruetku dal dovnitř. Tak pojď. A teď prostě jako na záda, jo, dotknout se. Já jsem projel, kámo, v půlce kolem toho, v půlce toho prázdného místa a dalo mi to půst. Jo, toto rukávek jeba. Plná a nezatáčet prostě. Dobré, dobrý směr. Kámo, já jsem se to chtěl jenom narovnat. Jako dobrý směr, Tomáši. Já jsem se chtěl jenom narovnat, ale ono ti to dá ten boost, když jsi, vole, půlkou auta od toho prostě. No ale to musíš zatočit jinam, abys vyjel na ten skokánek, že jo? Všechno proto, abys tam nevěl. No tak to jsem samozřejmě nevěděl, že mi to ten boost dá, že jo? Já se tady zatím podívám, co nás čeká prostě. Jo, já už si snad respavnu auto, já ho mám úplně na maděru. Jo, to si respavním, ono možná může hůř fungovat i. Já jsem se taky právě respavnul. No já bych se bál, že to budu mít fakt rozsekaný, no. A co, respavni, teď to je hned u toho. Hele. Dostal jsem fakt dost checkpointů zdarma. Teď mám motokáru. Ty vole, tady je vole, kytka marihuany v květináči a je to tvrdá textura, kterou se nedá projet. Právě to je podle mě jako marker, že tam prostě máš jet. Jsem si o to rozsekal auto právě. Hele, já se tady zatím podívám, dostal jsem motokáru. No, tak to bylo tím rozsekaným autem, kámo, na první pokus. To je fakt skvělý, vole. Já jsem říkal, že to může dělat. Já se to snažím 20krát skočit a přitom stačil si respawnout auto, vole. Tady máme poslední část, jo. Tady se má vyjet nahoru. No, já jsem tady, Tomáši. Z druhé strany, nebo pojď prostě na moji ikonku, kde ti vidíš. Ale nevím, jestli to je správně. No počkej, a ty už jsi vzal ten checkpoint se tady nevzal. Na té střeše? Jo, nevzal. Já právě se snažím zjistit, kudy tam dojet. A tady je skokánek nahoru, ale nevím, jestli to není prostě jako bait. No tady na té střeše jední je růžovej skokánek směrem k tomu. Ano, to já vím, ale k tomu se nějak musí je dostat. No, já myslel, že mluvíš o jiném, jako. Ne. Našel jsi? Ne, vyjel jsem na kopec a koukám se, jestli něco uvidím ze zhora, víš? A vidíš? No, vidím to, kde už jsme byli. A žádnou blikající texturu nebo nic nevidím. Jako mě napadlo ještě, jestli tam nepůjde vyskočit tady z toho kanálu, dole, jakoby. Týříčky. To, s motokárou? Jestli, no, kdyby tam byl boost nějaký nebo něco. Není. Počkej. Tak nic, beru zpět. Tomáši? Máš tady to? Jde projet budovou. Cože? Tady je sklo, který se dá rozbít a projedeš budovou. Tady v tom je neviditelný skokánek, v tom keříku, a projedeš normálně dovnitř. A to si myslím, že byl poslední... Jsem se bál, že už se rozsekám. Jako s motokárou skákat nechceš, podle mě, ani když bys dopadl na kola. To musí být ta nejbolestivější věc na světě. Skoro. No, jedna z nejbolestivějších. No ne, tak to nemá žádný odpružení, vem si, že no, bys skočil, to prostě, když spadneš na zem, jako. Vypadá to, že jdem do cíle. 50. checkpoint z 53, Tomáši. No počkej, aby ještě poslední nebyl nějaký. Doufám, že seš přímo v závěsu. Jsem. Dobrý, takže nečekám, jo. Poslední checkpoint nějaký? Těžkej? Je tady šipka a že máme je doleva a vlevo nic není. No a já jsem si říkal, že to nebude jen tak, ten konec. A. Vidíš tu oranžádu? Tady byla šipka do...
No to nebude ono právě. Jako oranžádu. Jo, tak tohle jste taky bejt. Tady je z nějakého důvodu teda šipka do dveří, do kterých se nedá jet. To je jako jo, tak věc. On má rád šipky, tady ten autor, jako. Já už jsem prostě tady chtěl prostě, že zamachrovat, že jedu do cíle, ne? Jo, že už vyřeší, no. Jako. No, a ono nic. Co když to objedu z druhé strany? No, já se to teď snažím objet, no. Asi. Jo, tady je. No dobře, to možná nebude tak jednoduchý. Hele, tady je ještě další šipka do dveří. Co bejt? To oranžovej skokánek, nedoskočíš to. To jel jsem. Já jsem to našel. Ale za skoku jsem viděl žlutý skokánek, který vede k tomu cíli. Takže podle mě bychom se měli dostat na něj. Jak, kam bychom se měli dostat? No, je tam molo a na konci mola je žlutý skokánek. To je podle mě ono. Hele, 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 Tomáši. Sleduj. Tady jsem skočil na střechu. Kde? No tady. Vidíš mě na mapě, vole, já nevím. No já tě vidím na mapě, ale nevidím tě na té střeše. No vyjel jsem na kopec. A z toho kopce jsem tam sjel prostě na tady tu střechu. Já ten kopec tady je hned za mnou, to prostě ono se to zdá, že to je prudký, ale jo, nebo to můžeš je to. No prostě z toho kopce tam, kam jedeš, tak jsem sjel přímo na tu střechu. Jo, a podle mě z toho budu moct skočit na další střechu. No tak to nejde. Yes, yes, jsem na té druhé střeše. Jo, a můžu na molo. Určitě je to ta cesta, jo? No já nevím, jako dává mi to největší smysl upřímně. Jako úplně v klidu jsem skočil na tu první střechu, protože to je primitivní. No to já se nemůžu dostat, vole, jako what the fuck? Musíš z té pravý, prostě z té části, která vypadá trochu jako skokánek. No jasně, tohle je cíl, já tady můžu skočit do velkého kuželu, který trochu připomíná... Jo, jsem tam. Kornout. Jak se dostal na tu druhou střechu? Hele. Vidíš tam vpravo takovej ten, pomalu si odej, tam není tam žádný skokánek, tak zajď se na roh, jako a podívej se. V pravý části je takovej kus plechu, který jako vypadá jako skokánek, že jde nahoru. Takže já jsem si couvnul, abych měl co nejdelší rozjezd a mířil jsem šikmo doleva lehce, jo, abych dopadl na tu střechu a pak jsem se prostě rozjel přes ručku a skočil jsem na to. V nejhorším případě to bude po 50 minutách vysvobození, to je jako... Nebo zjistíme, že to byla špatná cesta. To není ta cesta do cíle. No, tak toho jsem se přesně bál, no. A ta oranžová to taky nebyla. Ale kámo, zpomalovák, ty vyjedeš na ten skokánek, boostne tě to a hned ti to zpomalí a je to jako... Sajk! Dobře Tomáši, pojďme zkusit znovu, dejme tomu, že prostě chyby se občas v životě dějí. Je, sorry. Dík. Sorry. Já tady jenom rychle skočím. Jo, nestresuj se vůbec tím, že tam nemůžeš... Jo, tak to je přesně to, co se děje mně, no. Ten kámen tak tě odšoupne na druhou stranu, no. Že nesmíš být tak zbrklej. Jsi zbrklej prostě. Nejsem zbrklej, kámo. Skákal jsem to třeba 10krát už, vole. To jsi, není no zbrklej. Právě, a jsi zbrklej. Měl jsem dost času si to vyměřit, vole, jako. A ne, jsi zbrklej, to je všechno. A musíš mít dobrý grip, ty se rozjíždíš moc. Reálně stačí rozjet takhle z kopečka, jo. A uděláš. Hop. Jo. To není o gripu, vole, to je o tom, že ten kámen tě odstřelí do strany, vole. Ty jsi měl předtím jenom štěstí, že jsi tam dostal. Ne, to nebylo štěstí. A pak, nechápu, co ti, vole, jde, teď to je úplně jednoduchý. Tam je ten křovík prostě malej, no. No, teď já jako... vím, vole, no. S tím mám problém celou dobu, tak. No a tak jako ignoruj to křoví a soustředit se na sebe. Tak víc ze šikma prostě, když to nejde rovně, musíš to tam narvat na šikmo. Ale trochu víc doleva, jo, a jsem tam, jednoduchý jak facka. Tak, a teď sleduj, tady odsud se rozjíždím. Jedu. A hop! A jsem tam, vole! Jsem to skoro přeskočil. A doleva. No? Dobrý, seš tam? Tak pojď. Jdeme najít cíl. Ale takže tady víme, že to je bait, jo. Tady víme, že to je bait. Vidíš tam ten zpomalovák prasáckej. No. Uj. Takže? Víš tu šipku, Tomáši? Jako můžeme tomu prostě věřit a vjet tam, že jo, jako, já nevím, já sem klidně skočím znovu. Aaaa! Aha. Teď kudy, ale? Nevím. To když to bude zatáčet, vole. Jestli je rovně, nebo jestli je no. To já nevím. Neděj to, tak já to zjišťuju, ale klid. Dobrý, jedu kolem. Nebrzdíme, vole. Nebrzdíme. Jdu plnej. Ne. Jo, já to mám! Já jsem spadl do vody!
Ty jsi to nevzal! Já jsem narazil do té zdi. Ty se mě bumpnul! Ne, já jsem narazil do té zdi a dalo mi to. No, a takhle, přátelé, vidíte, pro dobrotu na žebrotu. Tak si pro nějakou tu dobrotu dojděte jako odměnu za tohle video. Díky, mějte se krásně a zač se někdy. Ahoj. Get down, baby. Do that funky, dunk, baby.